Dneska nás krátce před semaforským jubilem hostí Jiří Suchý, zakladatel a principál divadla Semafor, zatímco vedle vaší šatny se hraje Kytice, ve které jste hrál 868krát, nepletu se, dobrý den. No, dneska už to bude, myslím, 69krát. Každý, to je zajímavý, každou další reprizou se to číslo mění. Zvláštní. No. Může člověk ještě něco zkazit? Jo, to se spolehněte, to je jako jediný, co se, jako s čím se dá počítat, s čím se musí počítat, ale fakt je, že se toho moc nekazí, to občas je něco, poněvadž naopak, když člověk omílá pořád jedno a to samý, a tak se mně stává, že přitom myslím na úplně jiné věci, co musím udělat, až přijdu domů a tak, a najednou stačí, když vypadne slůvko a člověk ztratí jeden takt, třeba v písničce, a už se v tom veze. Taky se mi to stalo párkrát. Ale musím říct, že to se stává nejenom mně, ale ještě několika stům herců. My jsme tady před výročím semaforským. Co si pamatujete z 30. října roku 1959? Jo, počkejte, to už jsem byl na světě. Jo, ano, byl to, už jsem byl na světě, a sice dlouho. Pamatuju si, že jsme měli premiéru hry Člověk z půdy a že krátce předtím, než k té premiéře došlo, tak hlavní představitel Miroslav Horníček si vzpomněl, že toho dne hraje s Janem Verichem, a jelikož měl smlouvu s divadlem ABC, kde Jan Verich hrál, tak to mělo přednost. A takže Miroslav Horníček zapracoval a získal svého přítele a kamaráda Miloše Kopeckýho. No a premiéru tedy hrál Miloš Kopecký. Vzpomínáte si ještě na to, jak za vámi přišli z HSTD? Z HSTD, no tak to za námi chodili častěji, nebo si mě volali. Já jsem pochopila, že tam došlo k situaci, že za vámi přišla a řekli, že se snad možná jako hrát nebude. Počkejte, tak to nevím, to už si, možná, že to je i legenda, nebo tak to nevím. No, poněvadž my jsme měli razítka schválen, všechno bylo, jasně, to všechno měli pod palcem. HSTD samozřejmě mělo dvě místa každý večer a sledovali velice pozorně, jestli se tam neobjeví něco, co neschválili a tak, ale nepamatuju si, že by ne. A ta situace s Františkem Filipovským a tím bělidlem klaunským na obličeji, to se odehrála také toho památného večera. Jo, ano, před premiérou. Vy to víte, ano, to je taková epizodka. A fakt se to stalo? Já jsem, prosím? Fakt se to stalo? No, to se stalo, tak mám to vykládat, no nebo když to víte, no ale oni to třeba nevědějí, posluchači. No, protože my vlastně teď úplně nevíme, co je legenda o semaforu a co je semafor. Ano, že jo? No, totiž František Filipovský se přišel podívat na premiéru, jehož dcerka tady hrála. Dlužno říct, že asi po roce v tom hrál František Filipovský tu hlavní roli, poněvadž Miloš Kopecký pak odpadl a František Filipovský ho nahradil. Byly takový celkem jako zlý řeči, a to bývají vždycky, že na to jsou tady specialisté, že vlastně on protlačil Pavlínu Filipovskou do divadla. Situace byla trochu jiná. Pavlína protlačila do divadla svého fotra, který toužil hrát v semaforu, a když Miloš Kopecký odpadl, tak ona přišla a říkala, hele, můj otec, on hraje v tom Národním, ale chtěl by si zahrát v semaforu, že to je blíž k tomu Osvobozenému, kdy hrával a tak. A přimluvila se za něj, tak jsme ho vzali. No. A co on vám tam provedl s tou bílou barvou? A to k tomu teď právě dojde. Já jsem jako herec jsem byl tehdy totální outsider. Kde jsem vystoupil, tak tam jsem byl všade nejhorší. Opravdu. A hnali mě od tam. Mě hnali i od ochotníků, od těch spolcích ochotnických. Já jsem se tam snažil vždycky vetřít a při druhý zkoušce už mě řekli, abych příště nechodil. No a takže
teď jsem šel z divadla na zábradlí, jsem hrdě odešel, poněvadž mě naznačili, že v další hře, kterou jsem pro ně napsal, první byla Kdyby tisíc klarinetů a druhá byla Faust, Markéta Sluška a já, takže tam už bych neměl asi hrát. No, to se mě jako dotklo, tak jsem dal výpověď. Ale oni měli pravdu, opravdu, já jim to kazil, já byl nejhorší, a tak ale hrdě jsem odešel, byl jsem nejhorší, ale hrdej, jo, to jsou správný, no. A tak jsem šel zpátky do Reduty, kde jsem začínal a tak, a Jiří Šlitr mě přemluvil k založení divadla hudebního. A tak jsem se nechal přemluvit a on prostě, najednou jsem byl v situaci, že odtud mě už nikdo hnát nemohl, poněvadž já tam byl ten hlavní v tomhletom semaforu. A tak jsem šel do premiéry, napsal jsem si tam takovou asi střední roli a na předpremiéru přišel František Filipovský a říkal: Jiříčku, ty můžeš dneska hrát klauna, to bylo moje největší životní přání. Podívej se, já jsem si už tehdy koupil tadyhle Clown White, tak v takové krabičce, tam byla ta běloba klaunská. A aniž bych se ptal, tak mě začali jim patlat na obličeji. Já koukal jako blázen a za chvíli jsem byl bílej jak fialka a šel jsem dělat klauna, přičemž vtipně mluvil Miroslav Horníček nebo Miloš Kopecký a já jsem byl přihrávač, ale já tam byl za klauna. No, bylo to takový zvláštní, tak já jsem potom se líčil čím dál tím míň a pak už vůbec. Pan Jiří Suchý nás dneska hostí během jednoho představení, ve kterém shodou okolností také hraje v šatně. Vzpomínáme na založení divadla Semafor. Co to znamená založit divadlo, nebo co to znamenalo v roce 59? Musel člověk někam jít, něco podepsat, něco deklarovat? No, bylo to různý, tak třeba já jsem zakládal už divadlo na zábradlí, takže jsem měl zkušenost a tam to bylo trochu problematický, poněvadž když jsem přišel na ten tehdejší Národní výbor a říkal jsem, že bych rád založil divadlo, už jsme měli i vyhlídnutý sál a oni říkali, no počkejte, divadlo máme státní divadla, máme městská divadla a potom ochotnická. Já jsem říkal, no my bychom chtěli být jako profesionální, tak to jsou městská nebo národní, tak národní určitě ne a městská, to vás musí provozovat město. Já jsem říkal, no to nás nebude provozovat a tak. A tam byly dvě osvětové inspektorky, které, já jsem je pozval do té Reduty a oni se na nás přišli podívat. A byli tak nadšený, že si nás zavolali a říkali potom, hele, musíme to nějak udělat. A vymysleli rubriku pro divadla malých forem a to jsme byli my. No takže jsme dostali po určitý době štempel, musel jsem předložit hru, kterou budeme hrát, to bylo Kdyby tisíc klarinetů. Oni ji s řadou připomínek jako oštemplovali, připomínky jako, že se to neodehrává on u nás, ale v nějaký nepřátelský cizině, to s těma zbraněma a takový. Takže to jsme museli tak nějak jako překrejt, aby nemohli říct, že to je u nás. No a hráli jsme to. Ale potom, když mě vylili, když jsem odešel. Hrdě odešel. Ano. Tak a Jiří Šlitr mě začal přemlouvat, já jsem říkal, v životě už nebudu dělat divadlo. A on mě přemluvil a tak jsem si říkal, tak zábradlí bylo Praha 1, to bylo Staré město. Nové město tehdy bylo Praha 2, dneska už je to jinak, ale tenkrát Václavské. Tak jsem říkal, jedničku tam už neuspěju, půjdu na dvojku. A tak jsem byl ochoten jít na trojku, na čtyřku, až bych nějaký to divadlo našel. No tak jsem šel na dvojku, na Národní výbor, tam byl nějaký pan Budín, osvětový inspektor, a já jsem
za ním přišel, říkal jsem, já jsem Suchý z divadla Na zábradlí, a on se na mě obořil, říkal, prosím vás, co vás to napadlo zakládat to na nějakým Anenským plácku, tady je střed města, tady jste měli zakládat divadlo, poněvadž Zábradlí už tehdy bylo věhlasný a on jako zástupce Prahy 2 to trochu záviděl té jedničce. Říkal, tady jste měli, já jsem říkal, no a to jsem právě tady kvůli tomu. A za 5 minut jsem měl divadlo, oni říkali, tady ve Smečkách máme třeba volný divadlo a prostě přiklep nám ho bez žádných delších, nemusel jsem nic prokazovat, poněvadž už za mě prokazovalo ta moje práce na Zábradlí, nikoli v herecká, ale ta autorská. Poněvadž ty klarinety měly veliký úspěch. No mají je dodnes. Když se posuneme v čase, rok 1962, Jonáš a Tingle Tangle. Ano. Já jsem si vždycky kladla otázku, proč Jonáš? Dneska se už Jonáš jmenuje kdejaký malý chlapec, ale tehdy to nebylo úplně obvyklé. No já jsem si vymyslel postavu kabaretiera, takového starého, starodávného tedy, poněvadž já jsem ty kabarety ty starý nezažil, ale měl jsem o nich svou představu a hrozně se mě ta představa zamlouvala. A tak jsem si tu postavu vymyslel a myslel jsem, že budem mít nějaký italský jméno. Jo, to byli klauni třeba jako Fratellini, nebo Cigotto byl komik, nebo takový, takže budu mít takový. No a jednou jsme seděli s Jiřím Šlitrem a já jsem říkal, teďka přemýšlím, jak by se měl jmenovat, on říkal, ale okamžitě to vysypal, no pak třeba Jonáš. A já, abych udělal tomu Šlitrovi radost, tak jsem opustil svý italský představy a říkal jsem, dobře, tak Jonáš. A tak to vzniklo. Divadlo Semafor se v roce 1965 stalo tak slavným divadlem, že o vás dokonce mluvil Louis Armstrong. Sešel jste se s některými našimi jazzovými hudebníky a co jim říkáte? Ano, včera večer jsem byl v jednom z vašich divadel, jakže se jmenuje? Semafor, ano. Udělali jsme jim koncert a oni nám to oplatili. Prostě něco ohromného. Všichni jsou báječní. Škoda, že zde nemohu zůstat měsíc místo týdne. How are you getting along with Mr. Schlitter and Mr. Suchý? Everybody, the both composers. Everybody's wonderful. And it's too bad we didn't stay a month instead of a week. Co jste mu tam předvedli? No, my jsme se s ním domluvili, že mu uděláme takový noční představení pouze pro něj a pro jeho kapelu, kdo z nich bude mít zájem. No a on souhlasil, říkal, dobře, tak po představení v Lucerně já tam přijdu. No vypadalo to tak, že to představení končilo nějak po 10. hodině a on hodinu nebo hodinu a půl podpisoval, poněvadž kdo byl v Lucerně, tak chtěl mít Armstrongův podpis. Já jsem ho strašně obdivoval, jak trpělivě kladl ty písně. Tadyhle ho mám zrovna i podepsaného, je tam napsáno. Je to fakt? Pro Jiřího Suchýho, že jo. Takže on podepisoval a když bylo asi 11:45, tak říkal, teď musím jet do hotelu se trochu osprchovat a tak, poněvadž on byl úplně splavený, ta Lucerna byla tehdy a možná, že možná je dneska totálně nevětrana, tak odjel do hotelu International do Davids a my jsme šli zatím do Smeček, kde jsme měli to divadlo a čekali jsme. No, byla už 1 hodina a on nešel, tak jsme říkali, aha, on chudák, už to nezvládl. Ale netroufli jsme si odejít, tak jsme čekali do 2 hodin a po 2. hodině najednou přišel rozzářený Armstrong s kapelou, sedli si a my jsme začali hrát, dělali jsme takovou sérii těch našich nejslavnějších hitů a tak, každý si tam chtěl zaspívat. Jiří Jelínek, který ho tak trochu imitoval, tak tam zaspíval píseň Hello Satchmo, on se mu strašně smál, byl velice příjemný. A když jsme skončili, tak on najednou vstal a jako pokynul těm muzikantům svým a oni šli na scénu, měli nástroje a začali s námi, jako, jak říkáme muzikanti, jamovat, jam session. A
naši chlapci chtěli vyklidit scénu, on říkal no, no, no a museli se vrátit a hráli s nima. No víte, co to bylo pro ně hrát s tou kapelou Louise Armstronga a on udělal pro nás asi hodinový nebo ještě půl druhý hodinový představení vlastně takový to společný a byla ta atmosféra výborná, no a takže celou noc jsme strávili s tím Armstrongem. Já bych se chtěla teď zeptat na, abychom se posunuli pořád v čase, na Gramotingle Tangly. Pustím vám Jana Wericha. On je to zajímavé, pan Horníček a pan Suchý, oni jsou strašně chytrý lidi. Ono, ne, že bych to říkal ironicky, oni jsou chytrý, ale až moc chytrý. Tak pan Horníček si tady udělá program o dveřích a pan Suchý o okně. Tedy dveře a okno, no tak prosím. Dveře, okno, to jde. A najednou mě tady nechají zkaz a Wericha, ať prý udělá něco třeba o židli. Kdo přišel na to, že budete improvizovat na slovo, které vám tam jen tak někdo vloží, aniž vy byste dopředu věděl, co to bude? No, na to přišel Jiří Bauer, který vlastně, to byl jeho nápad, aby jsme měli denně program. Já jsem zpočátku, než se zapojil Jan Wericha a Ivan Vyskočil a Grossman se Šimkem, tak první rok jsem táhl 217 představení denně sám. Denně kromě neděle. A těch 217, co jsem jen tak plácil, když se mě ptali, jak dlouho to budu dělat, tak jsem říkal, udělám to 217krát. A dodržel jsem to, ale už do dalšího kola jsem necítil jaksi dostatek sil, tak jsem požádal Jana Wericha a Horníčka. No a Jiří Bauer, který je iniciátor toho, který byl tedy bohužel, tak ten vždycky, já jsem tam přinesl jsem svý gramofonové desky, poněvadž já tam pouštěl svoje gramofonové desky ze svého archivu a věděl jsem, že tam bude na stole ležet před mikrofonem papírek a tam bude napsáno třeba voda a pod tím bude déšť, moře, slzy, těžká voda, pitná voda, jo, a takovýhle hesla. Tak jsem sedl a bylo to tak, že jsme pustili desku a já jsem během té desky si tak řekl, co asi o čem budu mluvit. A když deska skončila, tak jsem o tom mluvil a uvedl jsem další desku a zase během té jsem si tak se sumíroval, co bude dál. Stalo se, než se to točilo, to nebylo živý, tak se stalo třeba jednou za čas, že jsem to nestihl a říkal jsem tak, počkej, dejte mi ještě 3 minuty, ať, jo, a tak jsem si to domyslel, no a tak se to dělalo. Nezaskočili vás nikdy ničím? Že by tam bylo slovo, kdybyste si řekl, tak teď fakt nevím. No, kolikrát to bylo těžké, ale já jsem takový nezaskočitelný, já se dovedu vylhat ze všeho. Pustíme si Jiřího Šlitra. Jiří Šlitr, už jste dočetl Trampoty, Brouka, Pytlíka? No já čekám, až to dolouská Suchý. On totiž čte tak pomalu, jak mluví. Šlitr, kdo je pro vás druhý nejlepší zpěvák na světě? No, tak 15. je Suchý a mezi druhým a 15. nic nepočítám. A první seš ty? Jo. Samozřejmě. Tady je dotaz na Šlitra. Pojďte sem. Pojď sem. Tady je dotaz, proč jste pořád tak hodný na svého textaře? No, na lidi s mdlým rozumem se musí opatrně. Já jsem nevěděl, že máš jinýho ještě textaře než mě. To vaše špičkování, pane Suchý, to byla naturální součást vašich životů, nebo jste si rozdělili ty role, kdo bude co? A v soukromém životě to takhle nefungovalo? Ne, my jsme se hrozně rádi uráželi navzájem a děsně nás to bavilo. Někdy to samozřejmě se i přehnalo, já si vzpomínám, že jsme byli na takové nějaké recepci slavnostní, kde se nám moc nelíbilo, poněvadž to bylo takový jako pardon a takový. No a
Schlitter začal třeba o mně povídat a říkal, představte si, že tohle prase jednou a teď ty oni stuhli a tak. No, já jsem mu to vracel samozřejmě, bylo to, my jsme se tím těsně bavili. Oni potom roztáli, poněvadž pochopili, že to není myšleno vážně, ale zpočátku to s nima zacloumalo. Byl Jiří Schlitter právníkem Semaforu, když byl právník a vy ho často oslovujete při různých příležitostech, pane doktor? Ne, on nebyl, on byl právník jako jenom, jak sám říkal, kvůli tomu, aby udělal radost rodičům, ale nikdy to neprovozoval. On jeho ideál byl, říkal, kdyby jsme neměli divadlo a měl bych být právník, tak bych chtěl být právníkem jako přes námořní právo. Já jsem říkal, no a to jsi si vybral blbou vlast, tady žádné moře nemáme. On říkal, nemáme, ale máme lodě. A co chvíli jsou nějaký incidenty a tak, a já bych, takže takhle to měl on vymyšlen. Řekněte mi, já na to totiž nemám žádné vysvětlení. Čím byla ta 60. léta tak strašně výjimečná, že to vzalo celý evropský kontinent i s Amerikou? Jaké je kouzlo 60. let, že všichni jste jeli na 200% a vznikaly výjimečné věci? Je to takový, je to zvláštní. Já jsem třeba pro mě, když jsem začínal, to jsem začínal v letech 50., tak pro mě jakási 60. léta byla léta 20. Tehdy taky, po první světové válce, začali najednou tady začal futurismus, dadaismus, poetismus, nezval, vymýšlel, osvobozené divadlo vzniklo, já nevím, za extázi dostal první cenu, Machaty, že jo, hlavní cenu. A prostě najednou se tady, moderní malířství ohromně, že jo, tady najednou byl Zrzavý Fila a tak, ohromně se to rozvinulo a ta 20. léta skutečně znamenala tak ohromné uvolnění a vzepětí kultury. A tady ta 60. léta asi, jako se to, tamto v těch 20. bylo díky tomu, že skončila ta válka a najednou se lidi mohli nadechnout. U nás skončila 50. léta, to bylo nesmírně zrůdný období a tak, a najednou se to začalo bortit. Můj spojenec Chruščov, poněvadž díky tomu jsem vlastně se dostal k tomu, že mě už nezakázali. Kdyby ještě byl Stalin, tak ta naše parta byla tím prolezla. No ale oni teď nevěděli, jak co bude, a tak byli opatrnější. A jakmile strana začne být opatrnější, tak se prolomí cosi a z toho vznikla 60. léta, která, aby to skončilo, museli si zavolat tanky, že jo? No, potom přišla normalizace, umřel Jiří Schlitter. Vy jste vlastně začal hledat nového parťáka, vznikla trojice KMB. Ano. Tam byla Jitka Mulavcová, to M je Mulavcová? Ano, to, ne, to M je Melicharová. M je Melicharová. To byl Kašpar, Melicharová a Baltazar. A vy jste byl? Baltazar, Pepa Dvořák byl Kašpar a Melicharová byla. Ale to byla jiná Melicharová, než potom s námi, se mnou hrála v těch dalších hrách, kde byla. Tady tentokrát to nebyla moje hospodyně, ale byl to takovej podivný blázínek, taková jako lehce bláznivá, jurodivá dívenka, která s námi putovala světem. Já byl vlastně ve dvojici s Dvořákem a ona nás doplňovala. Byla výtečná, ale byla to úplně jiná Melicharová, než potom známe třeba z divadel, z filmu. Proč ta trojice nefungovala tak dobře? No, ono to fungovalo dobře, ale potom vznikly takové kolize, o kterých bych tady nechtěl nemluvit, poněvadž nerad si vyřizuju účty přes média. A s tím s Pepou Dvořákem jsme se rozešli. On si založil u nás novou skupinu a mě zbyla na krku Melicharová. A tak jsem začal přemýšlet, co s ní, a vymyslel jsem, že by mohla být. A že
tehdy jsem si vymyslel, že se vrátím k postavě Jonáše. Já jsem se k ní nechtěl vracet od té doby, co Jiří Šlitr zemřel, tak jsem říkal, už to nebude ono. Ale když tady byla ta Jitka, která byla nesmírně jako talentovaná a měla obrovský smysl pro humor a pro, i pro sebedestrukci takovou jevišní, tak jsem si říkal pozor a vrátil jsem se k postavě Jonáše, ona hrála tu hospodyně a obrovsky to zabralo. Tak takhle to vzniklo vlastně. A byla to tahle Melicharová? Co zde vlastně pohledáváš, drzí sne? Nic. Jen mne sem cosi pudilo. Hleďte, nemohlo by vás to ono pudit zase tam, jako odkaď jste přišla? Mám totiž dosti krásný hlas. A potřebovala bych, aby to vešlo ve známost. Příteli. To je zlej sen. To je zlej sen. Mně už se zdálo v životě lecos. Já už jsem se brodil kečupem v Brnění třeba, jo? Nebo z takhle veliký věžičky jsem padal 3/4 hodiny. Ale tohle to teda, co je moc, to je moc. Přineste mi nějakou kytáru, hochu. No, tak bude to, hochu. Až přinese kytáru, zaspívám vám svou vlastní skladbu. Bude to vlastně jakýsi tady to opus. Prosím, to je kytára. Neříkejte, chlapče. Není možné. Vyslechněte si tedy vlastnoruční kompozici, které jsem dala název Mé srdce vzplálo žhavou láskou dnes. Hoří. To je všecko. Byla tohle? Tak to si vůbec nepamatuju. No. A to nebyla Žofie Melicharová. To ještě nebyla Žofie Melicharová. Žofie Melicharová je postavená na úplně jiný bázi, to je taková pokorná duše, která miluje pana Jonášek a ten ji neustále jako stírá, není na ní příliš vlídnej, ale ona si nechá líbit všechno a vidí se v něm. A svého času režisér Macháček Národního divadla a herec taky se přišel na nás podívat na hru Jonáš, dejme tomu v úterý, a asi za týden jsem ho tady viděl zase a za několik týdnů tady byl po třetí. Já jsem mu říkal, jste tady to viděl 3x, a on říkal, já vám řeknu proč. Já jsem ještě neviděl zahrát tak milující ženu, jako ta naivní hloupoučka Melicharová. A v tom něco bylo. Teď nám někdo, ještě není ano. Na vás řada, pane Suchý. Teď tam budu muset jít asi na 3 minuty, odespívat písničku a vrátím se, jo? Která písnička to bude? Kytice? My máme, tak, oni tam budou vlastně, to bude 2 písničky. Jedna je taková, to pro jarmareční písničky, který zpíváme, jako která prochází celým tím večerem. A k tomu je takový přívažek o operetě. Takže to je, to tam zaspíváme. My tam děláme takový průvodce tou kyticí. A pak se vrátíte a budeme pokračovat v rozhovoru. Pak mám 3/4 hodiny. A fakt to nevadí, že se tady takhle bavíme? Ne. Protože já si umím představit jiného umělce, který by mi rozhovor nedal, když musí za 2 minuty na pódium. No to jsou umělci, rozumíte, ale já dávám rozhovory třeba ještě cestou na scénu. Jo takhle, to bychom mohli taky zkusit, možná, ale teď vás asi nebudeme harašit. Počkáme ale si. Ale ještě oni mě zavolají, ještě nejde. Kolik máme ještě času? Teď budou zvonit, takže já nevím, jestli už to odklinkali. Ještě ne. Tak ještě máme takových 5 minut a potom bude 3/4 hodiny. Na té scéně nebudu déle než opravdu 3-4 minuty, pak se vrátím a 3/4 hodiny máme ještě před. Skvělý, no tak dáme si pauzu a ještě se vrátíme k Melicharové. Protože... Takže já přijdu, jo? Nebo... Pane Suchý, klobouček, já bych chtěl. Jo, klobouček.
můžu podat něco, co... Aha, je pardon. S panem Jiřím Suchým si během představení Kytice povídáme v jeho šatně před šedesátinami semaforu. Veliká sláva. Pan Suchý si občas odskočí na jeviště, vrátí se, aby dokončil myšlenku. V tomto případě myšlenku zvanou Žofie Melicharová. Měla Jitka Molavcová vždycky ten dar, že nepřesáhla tu míru stylizace a nikdy nespadla do pitvoření? No, takhle. Ona se dokázala, ona měla scény, kde se pitvořila, ale bylo to pitvoření ne trapný, ale bylo to jako takový, jako zrovna teď v té scéně z toho Silvestra, který jsem slyšel, jo, tak to bylo tak nadsazen, takže to by se dalo za pitvoření jako považovat, ale ona měla vždycky v tom obrovský vkus, takže to nebylo takový to trapný amatérský pitvoření, ale vždycky to bylo s takovým nadhledem. Ona dokázala hrát dámu a dokázala hrát, jak jsem říkal, pankačku a hrála třeba plavčíka, že jo, nebo karkulku prostě a všechno bylo jiný. Já jsem vždycky tvrdil jednu věc, že v semaforu nemá místo převtělování podle Stanislavského, jo, každý musí být sám. Já jsem ve všech hrách stejný, jo, a dělám, co dělám, tak vždycky hraju sám sebe. No, tak jsem myslel, že to má být. Pak přišla Jitka a ta se měnila od role k roli. Já koukal jak blázen, to bylo to, proč čemu jsem brojil a tady to začalo fungovat. A tak jsem pokorně couvnul. Je Jitka dobrá kamarádka? Jo, samozřejmě. No co bych měl říct, my hrajeme spolu, teď to bude 50 let. A za 50 let my jsme se nepohádali. Takže... To je do Guinnessovy knihy rekordů. My jsme se nikdo nebouchnul dveřma. Třeba se Šlitrem jsme už měli potom jedno takový údobí, kdy byla taková tichá domácnost, ale s Jitkou těch 50 let pořád v pohodě, poněvadž máme takový povahy, že nemáme rádi konflikty a vždycky někdo z nás ustoupil, většinou jsem to byl já. Jestli jste se neměli vzít, to je prostě víc než manželství. Je to víc než manželství, takovýhle partnerství s takovouhle ženou na jevišti? No, je to zvláštní, je to zvláštní druh manželství, že jo, takový. Žofie Melicharová a Jonáš utáhli představení jako dvojka výhradně v těch 80. letech. To už jste si byl jistý, že už jste tak sehráni, ona je tak vyhraná, že prostě si ve dvou na tom jevišti bohatě vystačíte. Jo, to jsme, totiž takhle já jistý, já jsem v tomhletom, jako v žánru divadlo, jsem naprosto nesoudnej a bez jakýchkoliv skrupulí a já se pustím do všeho, a buď to vyjde, nebo nevyjde. Většinou to vyšlo. Teď budeme dělat takovou televizní show, kde první část, která ta je věnovaná našim průšvihům. To znamená hrám, které trošku propadly, jo? Které totálně propadly. Z těch 125 her, které jsme tady hráli, které jsem všechny napsal, že jsme status autorského divadla, 15 těch propadlo. Že mělo třeba 16 repríz v době, kdy jsme pod 200 repríz nešli, že jo. A takže ta první část se jmenuje to nejlepší z nejhoršího, protože tam chceme v každém tom propadáku byla scénka nebo byly písničky, které u lidí ohromně uspěly, jo. Ale potom jako nestačilo to k tomu, aby to zachránilo celý představení. Jo. Lidi tleskali i křičeli a tak, ale potom to představení zatratili a přestali na to chodit. No, já jsem zjistila, že v tomhle ohledu je rekordmanem hra Sekta, která měla 36 repríz. Ano. A když jste ji vrátili v roce 2012 na jeviště, ano, tak jenom 16. Ano, jo? Přesně tak. Ale... Vy přece pravidla humoru znáte, tak máte nějaké vysvětlení pro to, proč některá hra propadne a jiná ne?
No tak, mnohdy vysvětlení nemám, ale velice často mám. Já občas, to je případ třeba sekty, se utrhnu a chci zkusit nastavit laťku někde úplně jinde. Jo? Já jsem tu sektu napsal pod vlivem nezvalových her jako Depeše na kolečkách, nebo prostě to jsou hry, které měly, když on to uváděl, tak měly 6 repríz. Takže jsme v půlce 60. let v podstatě. Prosím? Takže jsme v polovině 60. let. Ne, ten nezval Depeše na kolečkách, to bylo ve 20. letech. Ale začátek 30. let. Ale sekta potom 60. Jo, ano, a to byla šedá. A já jsem tím byl strašně ovlivněn, tak jsem zkusil udělat takovou bizarní hru a dali jsme tam písničky, za které jsme byli nesmírně pochváleni. Já jsem složil hudbu, byl to kompromis mezi Dixielandem a gregoriánským chorálem. Jo, takový pardon, jako... já se omlouvám, to ale neexistuje no, něco ano, takového. Ano, skutečně. Forman se do ní tak zamiloval, že když jsme hráli Národní divadle tu dobře placenou procházku, tak on ty písničky ze sekty tam vpašoval a oddělovali jednotlivý obrazy v té hře. Takže odborný tisk to strašně vyzdvihl, tu hudbu. Napsal jsem si ji sám, protože Schlitter, když si to přečet, tak říkal, tak k tomuhle skládat hudbu nebudu, to si slož sám. Takže to byl jeden takový jako napnelismus mezi námi. No takže já jsem chtěl a já jsem měl pocit, že když s tímhletím vyrukuju, v době, kdy jsme dělali programy, jak mastili jsme Zuzana je sama doma, Zuzana je zase sama doma, Zuzana není pro nikoho doma, Zuzana je všude jako doma, to byly jedno za druhým a já jsem myslel, tak tohle už jsem zvládl a já teď nabídnu lidem, já překvapím veřejnost. Teď veřejnost překvapila mě, až na to nechodila. Já jsem chtěl udělat něco, aby si řekli, hele, člověče, on už myslí vejš a on je takový hledač a prostě snaží se vytvořit něco zase dalšího, nový krok a tak. Ne, oni chtěli tu Zuzanu, no prostě na to, co jsme se zavedli, tak to po nás ty diváci chtěli, no, takže s tím jsem pohořel. No a po letech jsem si řekl, dneska už jsou ty lidi chytřejší, přece jenom než byli tenkrát, už znají, jaký směry a tak v umění byli a tak už jsou informovanější, než byli v 60. letech. A já to ještě povýším, že tam napíšu role pro nás a takový a udělám to. No a to mělo 16 repríz a pak už bylo divadlo poloprázdné, tak jsme to stáhli, poněvadž by se museli doplácet na každý představení. Když byl rok 89, začala nová doba. Víte, kdo všechno donášel na semafor? Prosím? Víte, kdo všechno donášel na semafor? No tak, kdo všechno, to nevím. Vím o určitých lidech, no tak. A já svého času se mě to začali propírat v tisku a dělali se mnou rozhovory o tom a já jsem se jich zastával, protože jsem si říkal, víme my, za jakých okolností byli donuceni k tomu, nebo jak, proč to udělali. Těžko, nebyli jsme v jejich botách, že jo, a tak jsem vždycky brzdil, říkal jsem, vy byste měli spíš postihovat ty, který je k tomu donutili a ty byli anonymní a ty prošli dva z nich, těch, co mě nejvíc jako trápili, tak ty jsou dneska, mají advokátní kanceláře prosperující a tak, jo. Takže a ty odešli, o těch se neví, že jo, ale ty jejich oběti, který nevím, proč to dělal. Nevím, jestli tam byl někdo, kdo to dělal, že se mě chtěl za něco pomstit, ale to nevím za co, ale většinou si myslím, že byli, že třeba na ně něco věděli, nebo a nebo že to byli kariéristi, kteří říkali, že teď bych si mohl pomoct. Možná, že to byli takový ty, jak jsem si, to mě hrozně pobavilo, jak nějaká maminka, když byl souzený nějaký kolaborant s Němcema, jo, který s ním kolaboroval a oni ho chtěli odsoudit k smrti, a tak maminka tam šla k tomu soudu a říkala, prosím vás, teď on nemohl vědět, že to ten Hitler prohraje. Že jo. Takže mnohdy se přiklonili k tomu, poněvadž si mysleli, ano, je to správný
kurz. Jako krok, který udělám. No tak, pojďme dál. Nic, dobře. A odpustil jste. Jo, no já jsem nikdy neměl... Když mě někdo hodně naštval, třeba vyloženě zradil nebo ublížil nebo tak, tak já jsem... Poněvadž já bohužel neumím nenávidět. Kolikrát jsem si říkal, že bych to zkusil, neumím to. Tak já se ho odstřihl a prostě pro mě přestal existovat. Tím jsem si to vyřešil. Poněvadž nemám, já znám řadu lidí, kteří se zžírají nenávisti a kteří prostě... A to nemám zapotřebí. Já mám teď připravenou píseň, kterou potom do toho vložím. A to je píseň Když je mi nejhůř. Ano. Která je jako senzační, je zdařilá, je úžasná. Mám ji jenom v superlativech. V roce 2002 jste se stal majitelem semaforských rekvizit a všeho semaforského. To bylo na jaře. A za 2 měsíce to všechno vzala voda. To bylo výborné. My jsme se na žádost magistrátu zprivatizovali, poněvadž tím jim ubyla starost o další divadlo, že jo. A tak to bylo jejich přání a oni nám slíbili, že nám vyjdou vstříc. Věnovali nám veškerý movitý ten majetek a tak. No a za 2 měsíce to všechno vzala voda. A ta píseň, Když je mi nejhůř, ta je o tomhle? Ne. To jsem, já totiž ty písničky, které píšu, tak většinou nemají s mou životní situací co dočinění. Jo? Třeba když jsem napsal Naraž si bouřku do čela, tak se mě říkali, že to jsi byl nějak nešťastně zamilovaný. Já jsem řekl, naopak, to jsem byl velice, ale řekl jsem si, teď napíšu jako písničku zklamaného. Jo, nebo tak. Tak. Jak udržet divadlo? Prosím? Jak udržet divadlo? My jsme se bavili o privatizaci semaforu a teď já sleduju, jak vy posledních 30 let tlačíte to divadlo před sebou, píšete hry, bylo jich 50 od roku 89-90, já jsem napočítala 50 her, které vy jste napsal. Jo. Ano. Jak se to dá udržet, aby to fungovalo, aby pořád ten klub sem chodil, aby prostě to divadlo pořád žilo? No já bych řekl takhle, to, že sem ty diváci chodějí, tak oni to určujou, to já prostě píšu, jak umím nejlíp, a oni se rozhodnou, jestli přijdou nebo nepřijdou. Jak říkám, některé hry prostě se rozhodly, že nepřijdou a tak, ale až to bude převažovat, až prostě tady budu mít prázdné divadlo, tak to budu považovat za pokyn, abych toho nechal. Jo? Ale dokud, když se teď podíváte, hrajeme tu 868. kytici, tak je tam narváno na každou že kytici. No a takže kolikrát se mně už stalo, že jsem se dočetl v novinách, že už bych toho měl nechat, nebo dopis jsem dostal od jedné paní, že bych toho měl nechat a tak. Já si říkám, ať si to rozhodnou diváci, že oni mě dají najevo, kdy toho mám nechat. Jo, až tam začne silný úbytek návštěvnosti, tak... Já si vzpomínám na hru, kterou jsem tady viděla, to byly Děti kapitána Granta. Jo. Teď jsem sledovala, že jedna z posledních je hra, která se jmenuje Me Too. A ano. Říkám si, těch podnětů, které nabízí doba, těch ano. možností, jak si udělat srandu, je hodně. Podle čeho si vymyslíte, že to je zrovna Me Too? No, já... To je taková zajímavá otázka, poněvadž my jsme divadlo, já to neustále zdůrazňuju, my jsme konzervativní divadlo, tradicionalistický, že jo, my de facto všechno, co hrajeme, až na některé výjimky, se netýká současnosti, nebo co jsou jako takový spíš vymyšlenůstky a tak, a není to, nemá to co činit, co dočinění s životem. A tak a občas si říkám, zkusím se jako dotknout té současnosti. Já jsem vydal takový heslo pro nás, nakreslil jsem takový auto, který se řítí a proti němu se řítí strašná síla moderních vozů a ta stará kraxna jede opačným směrem a já jsem tam pod to napsal, jedeme stále vpřed, jenže jinam. A to je naše kredo.
A občas si dopřeju třeba to mýtu, stala se mi ještě krásná taková věc, že jeden kritik z Divadelních novin, pan Žáček, mě vyčinil, že nejsme současní, že hrajeme pořád takový nějaký a že se nedotýkáme současná. A vyčinil to, když už jsme čtvrt roku hráli Me Too. Tak jsem si říkal, tak když píšu do Divadelních novin, tak by měl mít přehled, co hrajeme a nedávat mě za co nemůžu, že jo. Tohle je teda skvělé heslo. S tím autem, jo. Ano. Ale vy máte ještě jiné, vy říkáte, že až vám konečně bude 90, tak začnete řešit střední věk. Ano, ano. A to ještě není, ne? No to bude za 2 roky. To už. Takže teďka puberta končí pomalu, nebo kde jsme asi tak? Tak už se tak schyluje k době zralosti. Možná, že už potom budu i moudrej. Kdybych měla semaforu popřát něco do dalších 40 let, co bych mu mohla přát? No, aby jsme vydrželi, dokud to půjde. Ještě mám jednu otázku. Dokážete nějak komentovat to, s čím se teďka bude hodně operovat a o čem se bude teď hodně mluvit a čeho byl vlastně semafor taky součástí? 30 let svobody? Od roku 89. No, my jsme udělali takový, ale to byly jednorázové večery, třeba jsme měli takový večer, který se jmenoval ČSR a Tři králové a bylo to věnované Tři králové deklaraci, která jako vlastně předcházela vzniku Československa, že jo, nebo takový, ještě něco jsme takovýho, že teď už nevím, když já toho napsal hrozně moc, ale to byly takový jednorázový improvizovaný večery, kde jsme hráli písničky z 20., 30., 40. až po současno, třeba i hráli jsme tam i to, co bylo za protektorátu, co se zpívalo a bylo to jako taková přehlídka písniček od vzniku republiky do současna. No. Takže tam jsme se dotýkali samozřejmě i současnosti a tak, počínali, anebo i politických věcí, třeba atentát na Rašína, že jo, nebo poněvadž tam je písnička Šoupal se rozšoup, napil se vína, udělal atentát na Rašína. Šoupal to byl takový komunistický fanatik, který toho Rašína, fantastického ministra financí, který vlastně postavil v rekordním čase československou měnu, tak tenhle ten blb ho zabil, že jo. Že nebyl soudnej, to je, počkejte, jak on si dal, když ho potom pustili z kriminálu, tak si dal jméno, já to zapomněl. No, a já to nevím. On si dal jméno nějaký, jako myslím, že Dněprostroj, nebo takový, ano, Ivan Ivanovič, no prostě takovýhle, no, takže to byl opravdu šílenec, jo. Já jsem se ptala spíš na těch 30 let svobody, co nám to přineslo a jestli je něco, o co jsme přišli. No, určitě jsme o něco přišli, ale myslím, většinou jsme přišli o to, oč nebylo co stát. Jo, ale samozřejmě to vyneslo. My máme tady takový zvláštní situaci v této vlasti, že ať je režim pozitivní nebo negativní nebo jakýkoliv, tak vždycky se vynoří někdo, kdo z toho chce mít nějaký prospěch bez ohledu na celek, no a tak to už jsme, to si s tím musíme smířit. Pane Suchý, já vám moc děkuju, že jste si udělal čas na posluchače Radiožurnálu, že jste teď během 868. představení Kytice se mnou mezi jednotlivými výstupy v šatně tady rozmlouval a přeju semaforu pořád plný sál, protože si myslím, že vás to všechny žene strašně dopředu. Já vám moc děkuju. Musel jsem s vámi se sejít takhle během té Kytice, poněvadž přes den já opravdu nemám čas, jak teďka připravujeme těch
60 let to výročí, tak já mám tak zamotanou hlavu a teď do toho ještě přicházejí takové nečekané věci, jako já nevím, minulý týden jsem měl koncert v Rudolfinu, v pondělí jsem už zase účinkoval v Hibernii, v neděli jsem dostával cenu herecké asociace, den pod ní mám nějaké povinnosti a do toho zkoušíme denně a večer hraju a tak, takže jedině během toho představení mě zbyl čas, jinak většinou odmítám tyhle ty. Kdyby vám někdo řekl, že za 60 let budete sedět toho 30. října 59, že za 60 let budete sedět v šatně Semaforu a vedle bude narvané jeviště a budete se zpovídat nějaké novinářce. A věřil byste mu? No, takhle Jiří Šlitr typoval, když jsme šli kolem první fronty, která stála před semaforem, tak říkal, víš, tohle bude trvat tak 5 let. My jsme módní záležitost a to potom vyšumí a pak to necháme. No sám se dožil 10 let, už toho překvapilo. No teď to máme těch 60, no já nevím, jestli... No tenkrát bych byl asi překvapený. Jo, teď si, já si dávám dohromady myšlenky. Samozřejmě, že bych tomu nevěřil, protože já jsem, když mě bylo asi 58, tak jsem říkal, v 60 toho nechám. Ale to mě najednou bylo líto, tak jsem říkal, v 70 toho nechám. A pořád jsem se cítil, jako že jsem to nedokončil, tak jsem říkal, v 80 toho nechám. Teď si říkám, že toho v 90 nenechám. Moc si přeju, asi nejsem jediná, abyste toho nenechal. Ani v 90, ani později. Jsou tady lidi, kteří ve stovce pořád jedou. Můžu jmenovat jednoho slavného náčelníka ze Zlína, tak doufám, že to bude fungovat. Jo, ano, to je můj přítel dobrý.